Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Štáfek. Jakub Štáfek tady byl před nějakou dobou, když vítězně se serval v MMA. Je to tak? Já jsem vám přivez dáreček, já jdu... Jste hodný, počkejte, já to dopovím, dobře, ale dneska je tady, byl i tenkrát herec, dneska je taky herec a dneska je navíc režisér a producent. Má za sebou první týden premiéry filmu Vyšehrad. Velmi úspěšný začátek, přes 200 000 diváků. Já vám k tomu srdečně gratuluju. Děkuju. A... Máte takový potutelný úsměv, takže to odevřu opatrně asi. A chtěl jsem říct, já jsem ten film ještě neviděl. Je to Papkání, já vím, že máte rád Papkání, takže se nemusíte bát. Jo, no tak to jste hodnej. No, to je z Mariánek, vy jste v Mariánkách na dovolení. Ne, já jedu právě z Mariánek, oni to tam mají všude, je to levný, jak jsem tam si říkal, kupí, co chci říct. To jsem si říkal, ale já jsem chtěl říct, já jsem ten film ještě neviděl, ale viděl jsem to, co jste dělali předtím, ten původní Vyšehrad. Ten seriál. Protože jste to dali Ivance. Ano. A my jsme se na to s Jankou koukali, já jsem se u toho výborně bavil. Fakt? Jo, opravdu. Mě těší. Protože to je takový... A tohle máme upoutávku na to, to si dáme... Až ne to, a tady nemůžu jít říct. Co to bylo tohle to první? Ty prostě musíš dělat to, v čem jsi nejlepší. Já jak to myslíte? Já nemůžu pichat dětský záběr. Není fotbal, nebudu hrát fotbal prostě. Pověsil jsem kopačky na hřebík. Když nám přišel, tak byl samý holky, samý kalení. Čau, jsem tvůj syn. Tak už mu řekni, že to není pravda, ne? Před 9 lety jsme spolu spali. Kolik tě? 8. To nesedí, jo. Ty by ses o dítě nedokázal postarat ani měsíc. Ale dokázal, baby, doma je levá zadní, ne? Nedáme si panáčka. Rád. Kdyby cokoliv, tak volej. No, jasný, prostě. To bylo na mě. Co budeme dělat? Hovno. Budeš tu měsíc, pak se zase pakuješ. Vstávej, vstávej. Já, co děláš? Víš, že všude to bylo. Fotbal je hra pro potomce. Ty vole, my spolu nemáme vůbec nic společného, chápeš to? Tady něco, co by třeba bavilo jeho. Třeba domino. A teď tam já nemůžu, když jsem tam naposled zechcel bar, vole. Ne, ten striptýzovej klub, ty demente, tu hru myslím. No tak to nás stačí zatím. Ne, ale... Víte tady, kdekdo, když chce být vtipnej, tak je sprostý a tak. A já bych řekl to i u toho prvního Vyšehradu, tady ta sprostota má svou autenticitu, vychází z takového prostředí, který taky trochu znám. Je to takový syrovější, ale autentický. Nemá to ty falešný, takový humorný nějaký kejkle a pózy, ale je to tak jako... A kostel světa fotbalu ještě, ten já tak dobře neznám, to vy znáte asi líp. Možná trošku, no. Já jsem díky vám vůbec objevil ten Vyšehrad, teď jsem o něm nedávno čet s úplným úžasem. Když byla ta aféra s těma funkcionářema a s tím, tak jsem si říkal, já to znám od toho Štávka. Ale je to něco, co je jadrný, ostrý, tvrdý, někdy hodně, ale myslím si, že to patří k tomu světu a má to svou autenticitu. V určitým, někdo omdlel asi, v určitým věku řada mužů tak žije. Jo, asi jo. Je pravda, že ten seriál je o dost přísnější než film, si myslím, protože taky jsme byli mladší. A tak jste byli takový jako rozdováděnější. Přesně tak a nějakým způsobem jsme dospěli a vlastně si myslím, že i přesto, že jsme pořád přísný v tom filmu, tak to má i nějakou hloubku. Ne, nemějte mindrák z toho, že to má mít hloubku a poselství a tak dále. To potom, hlavně nedejte na to, co o tom píšou, pak nějaký takový... pochybný existence, ale ono, mně se na tom líbilo nejen ta autenticita, že to je z toho fotbalového světa, ale i dobře hráli řada těch lidí. Ivanka hrála fantasticky. No Ivanka v tomhle hraje. No jestli. Ona to s chutí přijala tu roli. Já vím. Ono to není nic velkýho, co vím. Jak se to jako vezme, no, tak... Jo, já to neviděl ještě, co tam hraje vlastně. Co se ptám, co tam hraje, oni se smějou, čím to může být? Máme tam koitus, ale jenom takový jako malinký. Jsi začal hrát na primáře, nebo co?
Jak to se mnou mluvíte? Máme tam koitus? Jako vy mě budete po těch švech Vyšehradech říkat koitus tady? To vypadá, že to je nějaká nemocnice na kraji města. Jak to mám nazvat jinak? Tak je to dobře, tak je to taky lehký prcání, no. Tak já... Já nevím. Tak už se pohybujete v rozmezí koitu s prcání. Jako mezi to už nenajdete tam nic? Máte poměr, styk, no to ne. Ne. Vy máte koitus nebo prcání? Je to tak? No tak, no. Proč ne, no? Stačí pár slov a domluvíte se, že jo? Jo, i v zahraničí. Prosím vás, jak dlouho to tam trvá ta scéna, nebo? Mě utěšuje to slovo malý. Je to chviličku, já bych řekl, že třeba, tak já nevím, 30 vteřinový koitus, no. Furt neříkejte to koitus, nebo se stále 30 vteřinový prcání, dobře. Co když se na to teď dívají děti, hele? To vy nevíte, že my máme ten zákon, že do 9:30 nesmíte mluvit prostě. Ty děti si pouštějí porno ráno v 8 na YouTube. A tady blbouni postanou, ne, do 9:30 nesmíte nic, protože sedí malé děti, jedí piškoty a dívají se na televizi. On si dá ráno porno a ještě tam hraje jeho fotrel. Je možný. Vodička pro mě jenom, ne? Ne, ta zbyla po Havelkovi, ale... Já vám můžu nalejt, myslím, hodnej, děkuju, že po dnešku některý děti řeknou, na tenhle pořad se budu dívat. Ten vypadá, že je pro mě. Ne, mě zajímá... Já to podám. Budete tak hodnej. Tak to víte, to je úděl, když máte ženu herečku, tak tohle je každou chvíli. Ale byla skvělá zase. To nepopisné, jako nebudem se v tom patlat. Dobře. To buďte ke mně decentní, jako. No a tak teďko, když to má úspěch, tak teď si odpočnete, ne? Asi jo, určitě. A pak uvažujete, že byste si pak možná asi zase něco natočíte, ne? Asi jo, nebo nějaký zápas třeba. Byl byste tak hodný v tom příštím, Ivanka už nebude moc asi. Mě říkala něco jiného, tak já nevím. Tam, jo. Kdy? Kdy jste s ním mluvil naposledy? Těsně před premiérou jsme se potkali, jo, na Vinohradech. Jste se potkali úplně na... náhodou. On neříká, kam jde, ale... Myslím, že nebude moc teďko po druhý. No, ono... Říkala, že může, no, ale... Tak... Jo, no tak já určitý vliv taky mám, jako... To neříkala. Super voda. Dobrá. Jsem rád, že aspoň něco vás tady nadchlo. Super voda, jo. No a... Já totiž ona pořád zdůrazňovala, já tam mám takovou malou roličku, pořád říkala. Nikdy jsme se nebavili o tom, jakou. Jsem nevěděl, že to je taková rolička, ona je to spíš rulička teda. A říkala, ale že jako ráda na to vzpomíná, že jí to bavilo a tak dále. Teď jako se mi to trošku začíná vybavovat. Proč tak malá role jí tak hodně nadchla? A má byla malá, ale zásadní v rámci toho příběhu. Jo, ale jak se na to přišel, že by to mohla hrát ona? My jsme chtěli nějak, tak nás třeba v první fázi, já to asi můžu říct, napadla jako Vilma Cibulková, ale my jsme chtěli, aby to byl protiúkol pro tu danou herečku. Jo. A Ivana byla vlastně hnedka druhá. Říkáte oba. Ivana, že jste se poznali, že blízka. Že... Jsem rád, pane Štávku, že jste se tak zblížili. Já jsem taky Ivana rád. Byla na to ideální a tak. Tak oni tam hráli taky fotbalisti, že jo? Ano, ano, je jich tam dost. A to je pěkný, to se mi líbí. A některý hrajou dobře. Tomáš Rosický hrál asi nejlíp, my už jsme to taky několikrát říkali. To je zajímavý, že mu jde fotbal i hraní takovýhle, že jo? Jo, jo, je to překvapivé. Mě ani jedno a jemu oboje, to je zajímavý. Někdo na se nažere jako a nemá dost, no. A prosím vás, no tak vy v rámci toho seriálu, co jsem viděl, a koitus, to tam je na denním pořádku, že jo? Mm-hmm.
Asi o tom máte nějaký ponětí ze svého soukromého života z dřívějška, ne? Je to možné, hodně jsem toho pochytil od kámošů. No takhle, slyšel. Hodně jsem čet, viděl. Jo, jasně, jako prostě věci, jste si udělali rešerše vlastně na to. No, já jsem byl to dítě, který v 8 ráno stávalo k tomu pornu na YouTube, že? A studoval. Já studoval. No, studoval. No, tak já nevím, jestli na to mám chodit vůbec. Běžte, je to, já myslím, že je to zábava tak i pro vás. Vám se řekne, běžte, ale... Vemte rodinku a vyražte. No už jsme takhle absolvovali párkrát, no. My pak s Jachymem koukáme do země a potíme se. A Ivanka nám říká, to nic není to nejlepší, teprve přijde. To je zajímavý, že jako... Byste chtěli, aby jsme se na to šli podívat, no. Já jsem to teda plánoval, ale teď to je nějak na začátku toho filmu? No, nějaká do 20. minuty si myslím, že se jo. Tam všechno stane. Jo. A to tam je takhle jako a pak už... Se to tam nerozumí. Jo, pak se ještě Ivanka objeví. Jo? Mhm. A jako zase? A tak na to běžte, to já vám také nebudu říkat, že jo. To ne, tak mě to řekněte, protože dvakrát to neutáhnu, to vám říkám. Jednou to se zbude zapřením, přežiju, jestli to je dvakrát, já tam nebudu dívat se na scény, které si budu opakujou s mojí ženou nějaký kojty vaše. Všim jste si, že jsem řekl kojty, ne kojtusy. To moc hezky, mně se to líbí. Ne, líbí to taky asi správně. Jo, je. Kojtus, kojty. Kojtusy, kojty. No to vypadá korty, já neumím rl, ale je to kojty. Kojty, ty. Ale... ne, neberte to jako osobně, ale... No, tak to máme zase radosti, no, tak to se těším domů, že si popovídáme. A nejhorší bude takový to, tak tam byl dneska štáfek. Nekece! Ale pěkný, jinak mně to je sympatický. I to počínání, mně se to líbí, protože už vidím některé tyhle ty sfajnovělý teoretiky, jak se nad tím budou zase zalamovat. Ale lidem se to líbí, mně taky, takže to je správný a je dobře, že tady někdo takový a také to dělá. Děkujem. Já jsem to říkal vám. Jo. No. Jo. Vy mluvíte množném čísle, no. Bude nebo, nás víc. Ne, vy jste chtěl být pokorný asi. Já jsem být pokorný, no. Prosím vás, vaší řečí na tu pokoru se už vyserte. Jakub Štáfek!